podstatě pocházím z průmyslového města, které nemá žádnou tradici, kde neexistují žádné kořeny, kde neexistuje takový ten tradiční komunitní život, který jako ten na Slovácku. V Uherském Hradišti žijí 10 let a po těch 10 letech mě celý ten region se všemi těmi důsledky nepřestal fascinovat v mnoha směrech, v mnoha ohledech. Dnes bych se ráda věnovala té tradiční slovácké gastronomie. Všichni z nás, když se řekne tradiční nějaké slovácké jídlo, si představí zpravidla to, co dělají naše babičky, to dětství, to léto, tu plotu, na které se dělaly báleše, na které se dělaly patenty, salátová mačka, kterou babička v ledě naprosto běžně vařila, zaběhla na zahrádku pro salát a mačka byla v podstatě okamžitě hotová. Jsou takové ty chutě, ty příjemné z toho dětství. Akorát kdo z nás si v tom dětství ten recept vlastně zaznamenal od té babičky. Byla to naprosto samozřejmost, že ona nám tady toto uvaří, ale častokrát s odchodem babičky zmizí i ten recept, zmizí vlastně i ta receptura, ten způsob, jak to tehdy dělala ty fígle. Proto, nebo byl to jeden z mnoha důvodů, proč jsme v roce 2007 přišli s myšlenkou, že by bylo potřeba tyto recepty vlastně nějakým způsobem zaznamenat a uchovat pro ty generace budoucí. Začala probíhat v letech 2009 a 2010 sběr receptů po celém Slovácku, takovou pravděpodobně nebo v kontextu těch muzejníků takovou amatérskou činností a velmi amatérským způsobem, nicméně podařilo se sebrat poměrně zajímavý fond, který doplnili potom pracovníci Slováckého muzea v Uherském Hradišti, kteří byli garantem tady této publikace, a vydali jsme v roce 2010 kuchařku tradiční pokrmu na Slovácku. Kuchařka byla černobílá, obsahovala 123 receptů, měla teda obrazovou přílohu samozřejmě, z celého Slovácka byla rozdělena podle etnografických oblastí. Ten náklad byl 1500 výtisků a po roce a půl už nebyl ani jediný, ale ta poptávka neustávala. Já když jsem se v roce 2014 vracela po příjemné 5leté odmoce zpět do svého zaměstnání, tak jsem měla potřebu buď o reedici tady tohoto prvního dílu, anebo o vzniku úplně nového dílu. Nicméně tím, že jsme zajímavé sdružení právnických osob, to je nezisková organizace, nebylo v možnostech našeho rozpočtu zafinancovat tisk tady této publikace, ale začali jsme shánět vůbec finanční prostředky, jak se k tady této knižce dostat. K tomu nám pomohlo slovo, věc, voucher. Je to v podstatě tento papír formátu A4, není to nic jiného, je to z obyčejné tiskárny vyjetý formulář, který jsme se po tiskové konferenci, která proběhla minulý rok 20. května v Uherském Hradišti, jsme začali nabízet tady tento papír formátu A4 široké veřejnosti se slibem, že 4. října jim naoproti tady tomuto papíru předáme krásnou barevnou publikaci. Začali jsme s velkou mediální kampaní, protože jsme věděli, že za 6 týdnů, to znamená 36. musíme tady těchto voucherů prodat 1000 kusů. Jinak nejsme vůbec schopni tisk této publikace zrealizovat. V podstatě v těch nákladech jsme se odrazili od té kuchařky číslo 1, to znamená černobílá publikace, obrazová příloha, velmi jednoduché vedení. Věděli jsme, že máme nějaký fond receptů už nazbíraný a kontinuálně s tím tady probíhal ten sběr. Rozjeli jsme mediální kampaň, strhli jsme pro tady tuto činnost spoustu médií, kteří nám začali tady v tomto pomáhat, spoustu firem, spoustu jednotlivců. Oslovovali jsme je v podstatě s prosbou o koupi nebo o zálohu na tady tuto knihu. Nám se to k tomu 36. povedlo a my jsme těch 1000 kusů předplatitelů vlastně měli, takže jsme věděli, že jsme schopni tady tuto kuchařku vytisknout. Chtěli jsme 36. ten předprodej zastavit, ale ten zájem té veřejnosti ještě trval dál, takže my jsme nechali ještě ten předprodej běžet přes celé prázdniny a podařilo se nám ještě ty další 2 měsíce, další 1000 předplatitelů vlastně shromáždit. Měli jsme nějaký plán, nějaký harmonogram, jak to budeme všechno realizovat. Nicméně se nám spousta věcí změnila. Jednak samozřejmě časově, ale pořád jsme mířili k tomu termínu 4.10., tak jak jsme slíbili těm lidem na začátku, tu kuchařku jim opravdu předáme. Změnili jsme spoustu věcí. Jednak tím, že jsme měli 2000 předplatitelů, tak jsme věděli, že si můžeme třeba dovolit publikaci barevnou. Dělali jsme ekonomické přehodnocení celého projektu. Z té červené publikace jsme vypustili bílé předsádky, ušetřili jsme jeden ten celý svazek. Ale když už teda máme tu publikaci barevnou, tak přišla tady kolegyně Renata Polišenská, která se nechala pro tu myšlenku velmi záhy strhnout a podporovala celý tady tento projekt. A už potom nás bylo samozřejmě v tom kolektivu více a přišla s tím, že na každé té barevné stránce přeci budeme mít i fotografii toho jídla.
Takže nejen, že my jsme za ty prázdniny, které nám zbývaly na tvorbu té samotné publikace, než jsme shromáždili ty recepty, nechali jsme je etnografii Slováckého muzea v Uherském Hradišti ohodnotit, jestli opravdu jsou tradiční z toho regionu, jestli odpovídají tomu záměru nebo ne. Tak my jsme se scházeli několik krásných dní v kuchyni, kde jsme vařili všechny ty jídla, no všechna ta jídla, která jsou v té kuchařce uveřejněna, vždycky odpoledne přijel fotograf a nafotil nám to. Takže vás k nám do obýváku, takhle to u nás prostě vypadá. A my jsme si tu kuchařku tady tím opět naším krásným amatérským, ale o to šťastnějším způsobem v podstatě dali dohromady. Nakonec jsme došli k závěru, že kuchařku vytiskneme v nákladu 3000 kusů výtisku, což bylo proti té plánované 1000 poměrně dost jakoby navýšené. Toho 4.10. jsme opravdu pokřtili tuto publikaci na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti v rámci Slováckého festivalu chutí a vůní, kam se pozvali tradiční producenty v regionu, které tam máme. Jednak, jak už tady bylo zmíněno, z toho tradičního výrobku Slovácka, tak máme kontakty na různé tetičky nebo spolky, které se tím zabývají. Spolupracovali jsem s paní doktorkou Habartovou, která v podstatě je autorka pořadu Gastrovité na Stražnickém festivalu. My jsme oslovovali ještě i tady tyto. A zorganizovali jsme vlastně pro ty předplatitele, kteří nám dali tu zálohu těch 199 korun, tak jsme zorganizovali večer, kde v podstatě si ochutnali jedno z těch menu, které jdou z té publikace sestavit. Máme ale i další cíle. Nejenom, že jsme vydali tady tu kuchařku, vlastně v nákladu 3000 kusů výtisku nám se současně podařilo zorganizovat i dotisk toho prvního dílu. A aby jsme teda ještě nebyli tak úplně nenároční, tak my jsme ještě v tom roce 2014 v listopadu objednávali dotisk toho druhého dílu, protože byl o něj tak obrovský zájem. Slovácké gastronomii se určitě chceme věnovat dále. To kuchařkou to pro nás nekončí, a naopak spousta různých aktivit začíná. Proč bychom měli vůbec podporovat tu tradiční slováckou gastronomii? Jednak protože vlastně připravovaná z těch místních surovin. Ta naše publikace číslo 2 je řazená podle cyklu roku, to znamená jaro, leto, podzim, zima, takže vždycky je sestavená z toho, co aktuálně vždycky v té domácnosti bylo. Je velmi jednoduchá, to, co se dělalo v létě, je hotové během chvilky, protože ti lidé přicházeli spole, potřebovali si rychle a vydatně najíst, takže všechno to tady s tím koresponduje. Jinak to samozřejmě vypovídá o historii a tradicích od toho regionu, co se tam jedlo, jaké se tam pěstovaly plodiny, co rostlo na té zahradě, jaký se choval vlastně dobytek a co všechno s tím souviselo. Samozřejmě ta trendovost, už jsme to tady několikrát řešili, a to využití v tom cestovním ruchu. Myslím si, že po mně tady zazní další příspěvek toho dobrého příkladu, takže bych toto téma možná opustila. A co je dalším takovým benefitem nebo bonusem té tradiční slovácké gastronomii, ona je připravovaná bez jakýchkoliv dochucovadel, bez jakýchkoliv konzervantů, všechno je čistě na přírodní bázi. V letošním roce jsme navázala tady právě kolegyně Renata Polišenská, protože už ochutnejte Slovácko, kde je to opět to přiblížení vlastně tomu turistovi, tomu návštěvníkovi v tom regionu, který sem přijede a chce ten region zažít všemi smysly. Takže by měl i ochutnat to Slovácko. Hledalo se poměrně dlouhou dobu, které restaurační zařízení jsou vůbec ochotné vařit podle tady této kuchařky tradičních prokurů na Slovácku, ať 1 či 2. A cílem tady toho projektu je v podstatě zavést tady tradiční jídla na ty standardní jídelníčky, tak aby ten turista, který tam přijede, si ho mohl kdykoliv objednat a kdykoliv ho tam vlastně obdržel. Začíná probíhat certifikace, aktuálně je 10 restauračních zařízení, které tady do tohoto projektu patří a kde ta jídla ochutnat můžete. Tento projekt nás naučil mnohé. V podstatě už tady taky dneska zaznělo ten multiplikační efekt, kdy se nám podařilo pro jednu myšlenku strhnout spoustu lidí. Jestli se nemýlím, pan Kuštajn to tady tak zmiňoval, že to je ten charakter S02 nebo nějaké takovéto číslo. Pardon? Ego 2.0, tak to je přesně ono. V podstatě spousta lidí nám pomohla tady s tímto projektem, bez nich bychom k tomu vůbec nedošli. To nemůže stát na jednom, na dvou, na 3 lidech, jo? To byla velká spousta lidí, kteří nám s tím pomáhali a díky kterým vlastně jsme se tady k této kuchařce dostali. Bylo to napříč věkovými kategoriemi, firmami, neziskovými organizacemi, jednotlivci, skupinami. Dosáhli jsme úplně nádherného výsledného efektu. Tady jenom výčet těch základních partnerů, kteří nám s tím pomohli. Samozřejmě to gro té správnosti, té myšlenky stál na Slováckém muzeu v Uherském Hradišti, kteří nám s tím velmi pomohli.
a zbytek v podstatě jednak marketing, média, která nám pomáhala s propagací, s šířením tady této myšlenky a spousta zase organizací, která nás podpořily jiným způsobem, ať větší objednávkou třeba těch publikací, nebo další jinou podporou, nebo zmíněním a podobně. V závěru je v podstatě motto, které vychází z celého této projektu, který jsme minulý rok teď myslím, že to nějakých 138 nebo 142 z nich zvládli. Některé věci se zdají neuskutečnitelné až do chvíle, kdy se podaří. A řekla bych, že nikdo z nás si na začátku nedovedl toho 20. května představit, že my opravdu toho 4. října budeme mít publikaci v tak vysokém nákladu, v tak v podstatě kvalitním provedení s dalším dotiskem a aktuálně můžu říct, že nás zbývá asi poslední 200 knih.